Vyrazili jsme na zápas Manchester City proti Spartě a já vás vezmu s sebou. Tady už na mě čeká Honzík, jeli jsme na letiště, odlítali jsme z Prahy, klasicky jsme v AC Pančopu dali FIFU, Honzík vybral nějaký film, vyfotil si ceduly a už jsme mohli letět. Cestupovali jsme v Německu, ve Frankfurtu, byla to pohodička, mrkli jsme na film, ve Frankfurtu jsme skočili do lanče, klasický gin tonic, nějaký ty pivka, párečky, celkem pohodička. Obešli jsme snad každý krámek na letišti a čekali jsme na náš let do Manchesteru. I hned na letišti jsme měli hotel, kam jsme si skočili dát věci a vyrazili jsme na stadion. A nakonec jsme na stadion dorazili včas, ještě jsme stihli nějaké to občerstvení, klasická, pivko k fotbalu prostě patří. Sparta Praha v lize mistrů, hej! Hej! Sparta Praha v lize mistrů, hej! Hej! Fandili jsme od začátku, hymna Champions League nemohla chybět, to je vždycky husina. Spartanský fanoušci si to extrémně užívali, celý zápas byli slyšet. Sparta! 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 Bohužel hned ze začátku se obraně prosmíkl Foden a vypadalo to, že odjedeme s velkým debaklem. Naštěstí Sparta bojovala. A hned žlutou, vole, vyhodil čuráka! Peter Windheim chytal, co mohl. Jaký dynamit v hlavě, ale. Petr Vindal! Petr Vindal! Párkrát jsme zahrozili i z breaků. Pojď! Pojď! A výsledek prvního poločasu skončil nadějně 1-0. Nicméně City v druhém poločase mělo smrtelnou 10minutovku, kdy Spartě nasázelo 3 góly, na konečných 5-0 z penalty upravoval skóre Núñez. Vindal bohužel bez šance. Bylo hotovo, domácí odcházeli, ale spartanský fans byli stále a stále fandili. Je to čest, že Sparta může hrát Ligu mistrů a my jsme si to moc užili. Takže díky moc Spartěni. No a nebyli bychom to my, kdyby jsme si cestou
na hotel neskočili ještě pro něco na zub a šli jsme spát. A druhý den jsme stávali ve 4, letěli jsme přes Mnichov, aby jsme večer stihli naši Hanspalku. Doufám, že vás tento typ videa bavil. Pokud jo, nezapomeňte dát like a dejte mi třeba do komentáře vědět, co říkáte na zápas, anebo kam bychom měli vyrazit příště.